A budeme na stranu České republiky první a pánu Přísadný na spojice Jan Kac. Přísadný 99 na budině Větě Marní Kojmí. Přísadný 69 Větě Čevá Cipra. Přísadný 7 na pořice Jímí Janu Kočí. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vysočina. Dobré místo pro život. Thank you.
Thank you.
Applaus, Rainer.
Happy Birthday to you, Gamir, Yerid! You can start with Chazak, Yerid! Thank you.
český tým, vítězí 17 a výrobu 2021. Yeah.